ve země, že starosta odchází, že to volební období, nebo si nedal nějaký time, měsíc třeba, po tom měsíci se nerozhodl. Já v této chvíli si dám time a zůstanu, protože si nedovedu představit, že bych jsme odešli oba dva za raz a nikdo na ty radnici nezůstal. Takže já za sebe děkuji starostovi města Radovanu Jencerovi, protože s lepším parťákem jsem na radnici vážně nepracoval. A velmi si ho vážím.